Číslo 7 byl hřebec ryzák William, number 7 William, otec sire Shamir ibn Ansata Sinan, matka Dem Vabilou, chovatel a majitel breeder and owner pan Milan Bušek. A jeho body za typ 767, za hlavu 877, za krk 867, za tělo 3x7, za nohy 656, za krok a klus shodně po 7 bodech. Celkový počet bodů je tedy 47,67. The total scores for number 7 William 47.67.